Potřebuje vaše zařízení opravu? Nabízíme bezplatnou diagnostiku. Vyzvedneme a doručíme přímo k vašim dveřím, žádné telefony ani cesty nejsou potřeba. Pošleme vám cenovou nabídku před opravou a pokračujeme pouze pokud ji schválíte. Jednoduché, transparentní a profesionální. Odkaz v popisu. Se podíváme na to, jak opravit poškozený USB-C ovladač na vašem MacBooku Air M2. Tento problém může být frustrující, ale nezoufejte. Začněme s potřebným nářadím. Budete potřebovat první malý křížový šroubovák, druhý plochý šroubovák, třetí antistatickou podložku, čtvrtý izolační pásku, pátý čisticí prostředky a hadřík. Než začneme, ujistěte se, že je váš MacBook vypnutý a odpojený od napájení. Prvním krokem je odstranění spodního krytu. Pomocí křížového šroubováku odšroubujte všechny šrouby kolem okrajů. Dejte na to, abyste si šrouby uložili na bezpečné místo, aby se neztratily. Jakmile máte kryt pryč, podívejte se na vnitřní součásti. Zde můžete vidět USB-C ovladač. Zkontrolujte, zda není poškozený nebo uvolněný. Pokud je, může to být příčinou problémů. Pokud si nejste jistí, jak na to, nabízíme profesionální diagnostiku bez závazku, která vám může pomoci zjistit přesnou příčinu vašeho problému. Nyní, pokud se rozhodnete pokračovat sami, pokračujme. Dále je důležité pečlivě vyčistit oblasti kolem ovladače. Použijte čisticí prostředky a hadřík, abyste odstranili prach a nečistoty. To může pomoci zlepšit kontakt a funkčnost ovladače. Po čištění se podívejte, zda jsou všechny konektory v pořádku a zda nedochází k žádnému poškození. Pokud máte podezření, že je ovladač poškozený, doporučuji jej vyměnit. V případě, že nemáte potřebné zkušenosti, pamatujte, že nabízíme vyzvednutí a doručení domů, abyste se nemuseli starat o dopravu. Po výměně ovladače je důležité vše zkontrolovat, abyste se ujistili, že je správně připojený a pevně drží na místě. Jakmile máte nový ovladač na místě, připojte zpět všechny kabely a ujistěte se, že žádné nejsou poškozené. Zde připojte spodní kryt a přišroubujte všechny šrouby zpět. Je dobré zkontrolovat, zda jsou všechny šrouby utaženy, abyste se vyhnuli budoucím problémům. Pokud máte stále potíže, neváhejte nás kontaktovat. Žádné telefony, žádné cesty, pouze profesionální služby, které vám usnadní život. Před opravou vám také poskytneme cenovou nabídku, abyste věděli, co očekávat. Jakmile je vše hotovo, zapněte MacBook a otestujte USB-C ovladač. Doufáme, že vše funguje, jak má a že jste úspěšně vyřešili svůj problém. Potřebuje vaše zařízení opravu? Nabízíme bezplatnou diagnostiku. Vyzvedneme a doručíme přímo k vašim dveřím, žádné telefony ani cesty nejsou potřeba. Pošleme vám cenovou nabídku před opravou a pokračujeme pouze pokud ji schválíte. Jednoduché, transparentní a profesionální. Odkaz v popisu.